Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je bezpečnostní expert pan Jan Skalický. Já, pane Skalický, já vás tady vítám po nějakém čase a přeji vám dobrý večer. Já přeji dobrý večer posluchačům i vám, pane redaktore. Tak v první řadě, protože jste bezpečnostní expert, tak bych se vás zeptal na to, jak vidíte situaci ve Spojených státech, protože já jsem dnes viděl video, jak ozbrojení černoši a vyloženě ozbrojení včetně těch útočných pušek a v těch neprůstřelných vestách pochodovali v některém z jižanských států k té k skalnímu masivu, kde jsou vytesáni tři významné osobnosti konfederace, a to byl prezident Thomas Jefferson, potom generál Lee a další generál Andrew Stonewall Jackson. A oni to požadují jako rasistický zbourat a přitom vykřikovali, že ať na ně přijdou ti ozbrojení jižani, kteří tam mají ty milice, že si to s nimi rozdají. A já, když jsem to viděl, tak jsem si říkal, to je totální příprava na občanskou válku. Jak to vidíte vy, pane Skalický? No, ta situace ve Spojených státech je velmi vážná. Ty poslední události skutečně jsou eskalací toho napětí a domnívám se, že jestli pan prezident Trump velice rychle nepovolá armádu, tak tam skutečně ten počet obětí poroste. V současné době ten počet obětí, který je tam znám toho chaosu, uměle vyvolaného, je tuším 26 a je tam 14 tisíc začených a je tam asi půl miliardy dolarů hmotných škod, ale ty škody samozřejmě nejsou konečné, protože ty se budou sčítat ty vypálené, vyrabované obchody, vyrabované čtvrti, vypálená auta a podobné věci. Ta celá šaškárna, která tam vznikla, jak si v masmédiích je zdůvodňována tím, že byl policistou zabit George Floyd, což byl černošský kriminálník, který byl předváděn k výslechu za to, že platil falešnou 20-dolarovou bankovkou. To je samozřejmě poměrně závažný přečin i ve Spojených státech a konec konců i u nás. U nás je to trestné, tento skutek 3 až 8 let, to znamená, není to bagatelní záležitost. A pochopitelně, protože tenhle jedinec byl pod vlivem drog, policistům se spouzel, tak poměrně asi zřejmě labilní policista mu zaklekl krk na déle jak 8 minut a tento kriminálník následkem toho zemřel. To je samozřejmě ta oficiální verze. Já jsem přesvědčen, že nejde o nic jiného, než o pokračování puče proti prezidentu Trumpovi a že samozřejmě, kdyby došlo k jakékoliv jiné tragédii, k jakémukoliv jinému selhání policie, kdekoliv jinde, tak by to bylo využito naprosto stejně. Prostě tenhle ten jedinec byl vzat proto, jako příklad, že se momentálně hodil, že odpovídal zadání a podařilo se ten zákrok toho policisty nahrát na video, aby to bylo dobře možné realizovat. Ale jinak víceméně pan prezident Trump ustál na přelomu roku pokus o svoje odvolání, impeachment, a potom samozřejmě pravděpodobně stejným mechanismem, jako je ohrožován tady pan prezident Zeman, byl jaksi uveden v omyl svými službami v problému koronavirus, který je ve Spojených státech daleko vážnější, než byl v Evropě a u nás, a kde koronavirus několikrát opakovaně bagatelizoval jeho důsledky, oznamoval dostupnost léku na tento virus a podobné věci. A to jsou pravděpodobně záležitosti, které si pan Trump nevymyslel, které od někoho dostal jako takový nechtěný dárek, aby se zlikvidoval, aby se politicky zlikvidoval. Samozřejmě tyto jeho výroky jsou proti němu používány jeho odpůrci, což je především Biden, demokraté. A protože to zřejmě nestačilo k tomu, aby byly úplně pohřbeny naděje na jeho znovu zvolení, tak bylo rozhodnuto tím Deep State, který od jeho zvolení proti němu bojuje, tou globální mafií, že bude pokračovat proces jeho likvidace tím, že mu
že mu Spojené státy zapálí za jeho vlády. To znamená, že tam vznikne tohleto a od tohoto víceméně bych řekl se odvíjí. To znamená, to, co se děje ve Spojených státech, je zcela zjevně řízené, zcela zjevně výborně naprogramované a zcela zjevně to zapadá do toho schématu, že zhruba za 120 dní ve Spojených státech jsou prezidentské volby. To znamená, musí tam být prolito co nejvíce krve, musí být spáleno co nejvíce majetku, aby prostě někdo mohl říkat o panu prezidentovi Trumpovi, že situaci nezvládl, že je neschopný a že nemůže být dále zvolen. Konec konců, jestli sledujete výroky, pan prezident Trump je označil za hlavní organizátory toho, co se tam děje, to znamená teroristická organizace Antifa. Ano. Tak ta se netají vůbec tím, že jim jde o zlikvidování prezidenta Trumpa a následně ovšem o zlikvidování celého společenského řízení Spojených států a nahražení čímsi, co oni považují za jakýsi socialismus, ale já bych řekl, že jaksi ti, kteří tady pamatují socialismus, tak to byl ráj na zemi proti tomu, co oni chystají tam. Tam bych to přirovnal. A on se tomu věnoval, pan Novotný, což je bezpečnostní analytik také, přirovnal bych to ke kulturní revoluci v Číně. To znamená k období, kdy ta sfanatizovaná šílená čínská mládež s tou Maovou knížkou v ruce rozhodovala, kdo bude učit na vysokých školách a posílala do věznění své rodiče a své profesory a víceméně převzala moc nad Čínou. Samozřejmě důsledek byl hladomor potom. Takže ta situace ve Spojených státech je velmi vážná, vyžaduje velice razantní řešení a problém je samozřejmě to, že ta masmédia, která jsou ovládána tím globálním organizovaným zločinem, tím Deep State, tak ta působí lidi, ti lidé jsou debilizovaní, jsou prostě vymytí a tím pádem jsou nebezpeční samozřejmě jak sami sobě, tak společnosti v tom, co páchají a co tam víceméně předvádějí v této kauze bez ohledu na barvu pleti. To znamená, já bych řekl, že to, co se tam děje, není spor mezi černými a bílými, ale je to naopak nalezení, pokud možno umělé vykopání co největších příkopů mezi rasami, které ve Spojených státech žijí, aby bylo možno vygenerovat to krveprolití. No ale ono to je podporované v podstatě všemi institucemi, protože vezmeme si jednu věc. Zatímco tohleto říkáte o situaci ve Spojených státech, tak v Cambridge profesorka, ona je původem Intka, je to tmavý, přiznala se k lesbické orientaci a ona tam prohlásila, je to profesorka v Cambridge, prohlásila, že na životech bílých nezáleží, že záleží pouze na životech černých. A byla povýšena. Jiná děkanka v univerzitě Massachusetts ve Spojených státech prohlásila, že nezáleží, že samozřejmě záleží na životech černých, ale že záleží, ona to tam doslova napsala, all lives matter. To znamená, že záleží na všech životech. A byla vyhozena. To je, já samozřejmě bych řekl, že ten výrok té Američanky je velmi přirozený, protože ona řídila fakultu, která se zabývá ošetřovatelstvím. Ano. Je jasné, že ošetřovatel musí pečovat o jakýkoliv život bez ohledu na barvu pleti nebo národnost a bylo by prostě profesní selhání ošetřovatele, aby se vyjádřil jinak. Ale tady vidíme víceméně to, co se děje díky právě té debilizaci populace a strachu, který byl se podařilo zasít do společnosti. My tady z toho svobodního ráje České republiky nevidíme tu hrůzu, která na tyto země dolehla v podobě strachu těch lidí. Já se nebojím říct, že někteří lidé jako propadli určitému, promiňte mi ten výraz, vy posluchači, sráčství, a jsou podělaní. A já jsem tohle tu dobu zažil tady v Československu na přelomu roku 1969-1970. Byl jsem ještě poměrně velmi malý, ale poměrně dobře jsem to chápal, protože se to dělalo všude kolem mě, kdy lidé se začali bát říkat pravdu
okupace přestala být okupací, stávala se bratrskou pomocí a lidé se dohadovali, jestli okupace zůstane okupací a oni ztratí místo, popřípadě budou muset emigrovat, aby nebyli z nich pomocní dělníci, a nebo zda se okupace stane bratrskou pomocí a oni si to místo uchovají, popřípadě ještě povýší na místo po někom, kdo ten hřbet neohnul. Takže to tady bylo, řekl bych, ještě velice mírné v té době. Ta situace v té Británii, ve Spojených státech, ale i třeba ve Francii, v Německu je daleko vážnější teďka, co se týče toho strachu ve společnosti říct pravdu, nebo ve Švédsku. Ale třeba znám tohle z toho vyprávění svých rodičů, kteří oba zažili druhou světovou válku a zažili 50. léta, tak přesně tato situace tady byla po nástupu fašismu, kdy lidé začali mít strach se vyjadřovat, začali mít strach říkat pravdu, aby je někdo neudal, nevyjadřovali se v restauraci, nevyjadřovali se v práci. A kdo se občas vyjádřil, tak to samozřejmě na to doplatil, ať už to byl koncentrák nebo v 50. letech pracovní tábor. Takže přesně do této situace se ty lidé ve Spojených státech dostávají a my se musíme se na to dívat ne právě z toho našeho pohledu svobodných občanů České republiky, kteří nadávají a jsou uzurpováni, je tady spousta nesmyslné buzerace, nicméně pořád ještě nejsme v té situaci, jako ti třeba učitelé nebo profesoři ve Spojených státech, ale skutečně musíme se na to dívat třeba jako ti lidé, kteří tady žili v tom roce 1962-1970 v rámci působení prověrkových komisí. Ale ono to se snaží implementovat sem do České republiky, protože už před časem byla sice ne masová, bylo tam pár stovek lidí, především cizinců, protože na Staroměstském náměstí, kteří propagovali právě to BLM, tedy Black Lives Matter, a šel tam čirou náhodou nějaký náš známý historik, ne náš jako osobní známý, ale jako český známý historik, který se těch lidí, byli to Američané, byli to bílí Američané, kteří protestovali, byli to středního věku, ptal, proč protestují proti české policii. A odpověď zněla, protože je rasistická. A jak je rasistická, zněla otázka. Je bílá. No tak není to, pane Skalický, snaha zavléci sem k nám něco podobného proti policii, tu snahu, tak jak je to ve Spojených státech a ve Velké Británii a Francii, ale ono už i v Německu, aby se to rozjelo i v té východní Evropě? Takhle, já se domnívám, že ti jedinci, kteří mají za úkol, kteří jsou placeni tou sorošovskou a podobnou mafií, aby tohle co dělali, těch bude poměrně málo. Poměrně velké bude stádo ovcí, které bečí a jdou za těmito jedinci. Konec konců to vidíme třeba v tom puči na pana premiéra Babiše, kde těch skutečně pučistů je poměrně málo, ale je tam poměrně velká skupina ohlupených ovcí. Takže já se domnívám, že skutečně je to o tom, že ti američtí turisté mají samozřejmě problematické vzdělání, mají tam absenci ve znalostech České republice, neznají tady demografickou strukturu České republiky a poměrně snadno je lze jak si nabrýfovat, obalamutit, podvést, vymýt mozek, aby něco podobného vypouštěli. Já jsem třeba tohle pod něco podobného zaregistroval, že tady vznikla počítačová hra, která zachycovala dobu husitství a hrálo se prostě na toto téma a samozřejmě ze zahraničí byly odezvy, že hra je rasistická, neb jak si v husitských hábitech a střepy nebojí černoši. Takže zase je to o tom, že prostě absence vzdělání, absence prostě informací a samozřejmě jaksi krátké spojení v mozku díky tomu mainstreamu, který tam je, díky tomu té debilizační kampani a vznikne z toho tento paskvil. To je jako, vzpomínám si, vždycky si vzpomnu na Černé Borany, proč má v ruce ten klacík, dajte mu do ruky lehký gulomet, když se hovořilo o soše nebo o obrazu Žižky. Ano, ano, ano. Na druhou stranu tady to jde ad absurdum, že mladé holky ve Spojených státech, v Anglii, ve Francii jsem to viděl, líbají nohy černochům, boty černochům.
Ale pane Skalický, to je jejich problém, vymité mozky. Ale pak jsem viděl fotografie tady v České republice z cikány s těmi napsanými na kartonu nápisy, že bychom my měli líbat boty i jim. Nemyslíte si, že se podobné, v podstatě řekl bych, násilnické a rabovací trendy, protože cikáni k tomu nemají daleko, povodně v Praze, tam byli převážně chyceni cikáni, který rabovali, tak toto etnikum se k toho nechytne a nezačne se chovat podobně, jako se chovají ti černoši ve Spojených státech? No, aby jako já jsem osobně u tohoto etnika tuto tendenci nezaregistroval, že by něco podobného hrozilo. A je to o tom, že první, k čemu musí dojít, je podrytí autority policie. Ano. U nás policie České republiky stále si drží nějakou svoji autoritu a má nějaký respekt. To znamená, to by nejdřív skutečně se musela vyfabulovat, vygenerovat nějaký pseudoskandál, který by podryl autoritu policie České republiky a nahnal policistům strach zasahovat proti narušovatelům zákona. A je úplně jedno, jaké barvy pleti nebo jakého etnika. To znamená, je potřeba vyděsit policisty, aby přestali zasahovat, je potřeba autoritu policie ve společnosti co nejvíce bagatelizovat, prostě s policajty si nic nedělejte, popřípadě jim, já vím, udělat nějaký jejich vnitřní starosti, to znamená zapálit ty auta, zapálit služebny a tak dále. To tady zatím, zaplať pánbu. Takže zatím z tohohle strach nemám. To, co se stalo ve Spojených státech, přesně ten zneužitý příběh je o tom, že policie je té společnosti nebezpečná, je víceméně sražena autorita policie na úplné minimum, je nahnán strach policistům, že jestli zasahnou, tak budou odsouzeni, budou kriminalizováni, budou společensky znemožněni, budou vláčeni. A potom teprve se otvírá ten prostor. Dokud bude mít policie autoritu, nepůjde to. Víte, já mám strach a řeknu vám proč. Nedávno jsem četl, že nějaký 22-letý kluk utíral batole k smrti tím, že ho třeba pálil žehličkou a podobně. Utíral ho k smrti chudinku. Dostal 22 let. Ve vězení velice rychle zemřel. Samozřejmě celkem logicky si ta zpráva vězeňská pospíšila s tím, že při ohledání nebylo cizí zavinění. Nicméně to je všechno normálka. Ale co jsem se zrozil? Tento člověk ve 22 letech, který strašlivým, bolestivým způsobem utíral k smrti batole, tak má být pohřbíván v bílé rakvi. V bílé rakvi se pohřbívají právě děti nevinní. Není to něco podobného, jako se stalo, že ten George Floyd, to byl dlouhodobý recidivista, byl pohřbíván ve zlaté rakvi a starosta Minneapolis nebo odkud to tam byl, tam klečel jak šašek? Je to, já si myslím, že to je naprosto rozdílná situace. Jestliže ten vrah, který řekněme náhodou zemřel ve vězení a většinou náhodou zemřou ve vězení násilníci, kteří se dopustí něčeho na malých dětech, ano. Tak asi pravděpodobně mají tak špatné svědomí z toho, že to nějak skončí. A zaplať pánbu za to, já se rozhodně jaksi nezastávám těchto darebáků. Tak je to tělo samozřejmě musí být vydáno rodině. A jaký obřad nebo jakým způsobem ta rodina s tím tělem naloží, je samozřejmě dáno zákonem o pohřebnictví a jejich vůlí. To znamená, já se domnívám, že stát do tohoto zasahovat nemůže. A kdyby mu jaksi koupili hrobku ve velikosti zámku, jestli na to budou mít peníze, a nosili tam každý den květiny. Je to sice samozřejmě velmi nemorální vůči společnosti, pravděpodobně by to velmi slušné lidi pobuřovalo, nicméně nelze to zakázat. Ta situace v tom městě Minneapolis byla trošičku jiná. Ten pohřeb toho kriminálníka, mimo jiné i loupežníka,
Floyda, zaplatil jakýsi boxer, černošský sportovec, který ty peníze měl. To znamená, opět je samozřejmě asi na každém, jestli chce někomu přispět na pohřeb, tak nech to udělá. A jediné negativum, které tam bylo, byl ten šašek starosta, který samozřejmě se toho pohřbu zúčastnil. Ten tam neměl samozřejmě co dělat. Byla to soukromá věc rodiny, potažmo toho dárce, ale rozhodně to nemělo být nějaké veřejné show, kde by on ze sebe udělal idiota a tím by zesměšnil celý policejní sbor a město samotné, popřípadě i stát. Takže zase je to trošičku rozdílný pohled. My musíme nechat těm lidem svobodu, jestli chtějí někoho pochvít prouškované nebo kyčičkované rakvy, je to prostě jejich věc. Ale ten problém je skutečně v účasti toho státního nebo městského orgánu, toho statutára, který na této události se opravdu nesmí podílet. Tak a jdeme teď na další problém. My jsme teď rozvolnili, Česká republika rozvolnila koronavirové omezení, v podstatě domácí vězení. A znova opakuju, naše karanténa byla označovaná demoblokem jako domácí vězení a já nevím, co ještě. Ale když jsem si přečetl podmínky, v jakých třeba byly v Belgii, v Nizozemsku, v Německu, tak to naše omezení bylo velice humánní, velice demokratické a řekl bych slušné, protože například v tom, myslím, že to bylo v Belgii, tam, kde se směli vzdálit 100 metrů od domova a jinak dostali pokutu asi 500 euro a vydělávali tam ti policajti na tom, jak vsteklí, ale přitom, to je druhá stanovnice, utíkali před těma migrantama, ale my jsme tady už mluvili o tom, že se tady zvedla nezaměstnanost. A jsou některé firmy stále zavřené, propouštěly, protože se ta výroba rozjíždí pomalu. A zatím jsme aspoň já jsem nezaznamenal případy u těch zahraničních dělníků, kteří by se ocitli bez peněz, že by se sáhali k násilí. Četl jsem články o tom, že ti zahraniční dělníci, jednal se o bulharskou rodinu, nějakého Bulhary, že nemají peníze na to, aby se dostali zpátky, navíc se jí tam nesmějí jet a teď se o ně musí starat nějaká neziskovka, protože nemají peníze. Nicméně, pane Skalický, myslíte si, že teď, že skončila ta koronavirová karanténa, takže už nám nehrozí to, čeho jsme se obávali, a to je toho bezpečnostního rizika z násilí těchto zahraničních dělníků? No, já se obávám, že nám hrozí a že nám hrozí každý den více. My jsme přečkali koronavirus a ekonomicky všechny ukazatele jsou velmi varovné, akorát ty údaje kolem nezaměstnanosti zatím rostou velmi pomalu. A já se domnívám, že to je věc, která přijde s určitým zpožděním. Cizinci u nás tvoří asi 13% všech pracovníků. Ano. A pracuje tady asi 660 tisíc cizinců, z toho 570 jsou zaměstnanci a těch 60 tisíc jsou osoby samostatně výdělečné činné nebo jednatelé společností, které tady mají vlastní. A pochopitelně na ně to dolehne. Ta nezaměstnanost, počítám, přijde na přelomu roku nebo v prvních měsících roku 2021, kdy ty firmy si uvědomí, že samozřejmě ty dělníky nebo ty zaměstnance už držet neumí, nemohou, nebo ty firmy přímo zkrachují. A současně stát už si nebude moc dovolit ten neuvěřitelně drahý a nesmyslný špás do těch firm spát peníze za to, že udrží jaksi nějakou falešnou zaměstnanost. Což zatím se děje, a řekl bych, že to je daleko větší bezpečnostní riziko, ty neuvážené výdaje státu, než samotný problém propuštěných zahraničních dělníků. Mimochodem, i ti zahraniční dělníci budou odčerpávat ze sociálního systému nějaké dávky a podobné věci. To taky bude něco stát, ale stále legrace. Ale to je dáno zákonem a prostě tak to bude. Takže zatím neklid není, zatím nárůst trestné činnosti
není, nebo není identifikován jako, že by byl významný, ale obávám se, že tak, jak bude léto končit a přehoupneme se do zimy, potažmo do začátku příštího roku, tak se k tomuto problému asi budeme nuceni sejít, ač velmi neradi. A další věc, která mě tady toho, jako mám obavy, většina těch zaměstnanců nejsou kmenoví zaměstnanci těch firem, ale jsou to agenturní, agenturou dohození, to znamená agenturní pracovníci. A to znamená, že teď v současné době jim leje těm agenturám kvůli tomu, aby dostali ti lidé, co nepracují, nějaké peníze a měli z čeho žít vůbec, tak jim leje peníze stát. Už teď chce paní ministryně s Andrejem Babišem půl bilionu, ale já už jsem zaznamenal od politologů takové a ekonomů takové zvěsti, že by se mělo nakonec stejně jednat až o bilion korun, který nás bude stát, jako stát ten zpropadený virus. Je to, já si myslím, že upřímně řečeno v současné době ani nevědí, kolik to bude stát. Že tam trošičku chybí profesionální propočet těch nákladů. A samozřejmě, že se ty náklady na ten virus vyhazují neúčelně. Rozhodně nemá cenu zachraňovat firmy, které nepřežijí tak jako tak. Víceméně my jsme před propuknutím epidemie koronaviru stáli na prahu krize. To znamená, ta krize, tu krizi ten koronavirus pouze prohloubil, nikoliv, že by odstartoval. To znamená, teď se všechno svádí na koronavirus, ale samozřejmě ta ekonomika byla k té krizi už nastartovaná. Konec konců říkali to všichni renomovaní ekonomé, počínají třeba paní Šichtařovou. A víceméně v současné době většina těch nákladů, které jaksi se dávají do kolonky koronavirus, jsou, bych řekl, nesmyslné, jo? Protože ten virus třeba změnil trošičku uvažování lidí. Ty lidé si uvědomili, co všechno v životě nepotřebují, a je otázka, zda se k tomu někdy, k té houfné spotřebě, k té obrovské spotřebě, kterou měli předtím, jestli se vrátí. Jestli skutečně budou tak často chodit do restaurací, jako chodili předtím, jestli si budou kupovat spotřební zboží v tom rozsahu, jaké se kupovali předtím, anebo jestli se rozhodnou žít trošičku jinak, skromně a tak dále. A rozhodně, i když ten návrat k tomu minulému stavu, když těmu dojde, tak bude třeba dlouhodobý, bude to nějakou dobu trvat. Takže spíš bych viděl tady řešení na stránce limitování těch výdajů a skutečně velké zvažování, které výdaje na následky koronaviru jsou smysluplné a které jsou vůbec morálně a ekonomicky zdůvodnitelné, protože samozřejmě, jestliže se na koronavirus vydá koruna, tak se musí někde vzít. Jestliže se někde vezme, tak se buď vezme daňovému poplatníkovi, to znamená všem, anebo se tato republika zadluží, to znamená, že se vezme nám všem a našim potomkům a vnukům. A samozřejmě bude se z toho živit zase jakýsi deep state, jakási globální mafie, která ty peníze tiskne. Takže ať půjde o dolary nebo eura, je to úplně jedno. Takže pochopitelně já jsem velmi, velmi jaksi zarmoucen toho, že se bude schvalovat rozpočet minus 500 miliard. A byl bych velice šťasten, aby se to neschválilo, tato částka, aby se prostě skutečně vydávaly peníze jenom tam, kde to má smysl, a aby jsme nezadlužili svoje vnuky, pravnuky, popřípadě nenastartovali tuto zem na cestě k ekonomickému zmaru, v jakém je stavu Itálie, Řecko, Francie a tak dále. A ke kterému spěje už asi po páté Argentina, teď jsem se taky dočetl. Ta si to prodělává něco jako chřipku, tam to ani nezmiňuji. Pane Skalický, tady je ještě jeden takový zásadní problém, s který bych se na vás chtěl zeptat. Já jsem nedávno četl takového prognostika, byl to francouzský nějaký ekonom, který tvrdil, že pokud Evropa přijme nátlak Evropské komise na New Green Deal, tak to dopadne tak,
že v podstatě bude zničen automobilový průmysl tak, jak ho známe v současné době, protože ten člověk, já jména si nepamatuju, já bych se ho musel psát vždycky, když to čtu, že bude automobil tak, jako to bylo v 50. 40. letech, jenom pro horník 10 000 korun, protože budou stát ty automobily miliony korun. Že si to opravdu budou moct koupit jenom ti nejbohatší. Co znamená pro Českou republiku, která je postavená na montovnách? Jak to potom bude tady s náma vypadat? To jsou desetitisíce lidí, kteří jsou tam zaměstnaní. Ty by přišli o práci. No, my v současné době jsme na tom velmi dobře. Ta nezaměstnanost v České republice se pohybuje podle regionů od nějakých 3 nebo 2,7% do nějakých 5,5%. Třeba v současné době nezaměstnanost ve Spojených státech osciluje mezi 15 a 20%. Takže víceméně lze očekávat, že jestli skutečně automobilový průmysl skončí tak, jako skončí, on skončí samozřejmě z velké části tou krizí, která nastala a která by nastala stejně, ale která je hlubší o ten koronavirus. To znamená, v současné době ty propady hovoří se o nějakých 25% prodeje automobilů. A to samozřejmě bude mít obrovský dopad na zaměstnanost, ať už u vlastních výrobců automobilů nebo u jejich dodavatelů. Ale ve chvíli, kdy by se znovu rozjelo, ten koronavirus měl jeden pozitivní efekt, ne, že bych měl mnoho. A to bylo, že trošičku přibrzdil to zelené šílenství, tu psychopatickou prostě zelenou revoluci a upozadil jí. Takže byly jiné problémy, které byly k řešení a nikoho tohle z toho příliš nezajímalo. Ta bláznivá chudinka Gretka z toho nadskakovala vsteky a celkem uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. Zda ty problémy, které vyvolá krize a koronavirus, budou dále zastíňovat tohleto šílenství, anebo jestli to šílenství nějakým způsobem znovu propukne třeba ještě i ve větším měřítku. Já jsem zaregistroval jeden z předních jaksi protagonistů toho zeleného šílenství, byl nějaký doktor Michael Schellenberger, který byl někdy asi před 10-12 lety oslavan jako velký hrdina životního prostředí a došlo k němu jakési katarzy, jakémusi vývoji osobnosti, že prostě najednou řekl pravdu a řekl, omlouvám se prostě za to, že jsem tohle šířil, je to lež, není to pravda, samozřejmě, že to pro něj bude mít fatální důsledky, já možná ho zabijou, ale každopádně ho zlikvidujou ze všech vědeckých institucí, odstřihnou ho od peněz, je to poměrně ještě mladý člověk, ekologii dělá 30 let, tím aktivistou, který prosazoval tu zelenou revoluci, byl 20 let, ale samozřejmě prostě rozhodl se odpadnout, rozhodl se říct pravdu, něco jako pan generál Wesley Clark, který asi před 14 lety odhalil agresivní úmysly americké administrativy, byť to byl bývalý kandidát na prezidenta Spojených států, tak podobně statečný čin udělal tenhle ten přírodovědec a řekl prostě, je to podvod, je to prostě omlouvám se, je to podvod, takže doufejme, že třeba budou někdy následovat, nebo že tohleto asi pravděpodobně mass media to šířit nebudou, ten jeho článek, který vyšel v Environmental Progress, ale aspoň vy na Svobodném rádiu, a může to převzít ještě někdo další, bude tuhle informaci nějakým způsobem šířit a ti lidé se zamyslí a třeba ta rudá revoluce zabalená do té zelené slupky, tak přestane procházet té mafii, která víceméně si to uzurpovala a která chce změnit ty společenské poměry tou svojí velmi nebezpečnou verzí socialismu. S těmi důsledky, které jsem naznačil, třeba i, že auto bude výsadou těch nejbohatších, ale nejde jenom o to auto, tady jde skutečně o ten způsob života, o víceméně o kvalitu toho života, kterou ta budoucnost by nám nabízela. Jo? Takže já nevím, jestli někdo zažil třeba Albánii v době začátku 90. let, tak to byla země, kde šel proud 3 hodiny denně. Takže ano, to bylo se 2 hodiny denně, ano, ano. Pojďme dál.
Teď se dostává do druhého čtení ty novely těch zákonů. Nejdřív to je ta novela 119-202 sbírky, takže to je ve druhém čtení, kde už se můžou dávat i připomínky. V prvním čtení se ty připomínky dávat nemohou. Tak pokud byste k tomu něco, jak to tam vypadá? No, to jste narazil na tu zbrojní legislativu, na zákony, které víceméně mění naše podmínky ohledně nakládání se zbraněmi. Ten tisk 92 byla, je to asi dva roky stará, nebo skoro tři roky stará, novela, kterou napsalo ministerstvo vnitra jako vynucenou implementaci a víceméně čekalo se, jak dopadne ta šaškárna, kterou organizoval Evropský soudní dvůr, kde pochopitelně v rozporu s logikou, s zdravým rozumem a hlavně s právem byla naše žaloba zamítnuta. Tak víceméně naši političtí představitelé pochopili, že nelze jinak, než tu zvrácenou směrnici implementovat, takže propustili ten tisk 92 do druhého čtení, ale ten tisk 92 doprovází bezpečnostní zákon, který původně v rámci vytvoření nové legislativy kolem zbraní a střeliva vytvořilo ministerstvo vnitra, ale protože ta nová legislativa zejména díky koronaviru projednána asi v tomto volebním období nebude, tak a tenkrát ještě poslanci nevěděli, v prosinci poslanci si de facto vzali jako předlohu ten materiál z ministerstva vnitra, přepracovali to a podali to jako svůj poslanecký návrh a je to tisk 669. Ano, a to je ten takzvaný nastavový zákon, který řeší střelecký výcvik nás, občanů, s tím, že ho řeší jako dobrovolný, s tím, že stát nějakým způsobem bude garantovat jeho kvalitu a bude nějakým způsobem prosívat ty, kteří se ho budou moct účastnit z hlediska bezpečnosti naší společnosti, co znamená, aby se tam nedostaly osoby, které by byly duševně narušené nebo nějak nespůsobilé nebo morálně nespůsobilé, protože by byly v minulosti odsouzeny a podobné věci. A je tam samozřejmě i ten toliko diskutovaný paragraf 3, který zapovídá vytváření těch paramilitárních skupin, kde se ozývali domobranci, že to je zákon proti nim, ale samozřejmě my se domníváme, že není a že to je napsáno správně, protože já si nedokážu představit, že by nějaký stát jak si organizoval výcvik občanů ve střelbě a současně de facto jak si nevymínil, že tito vycvičení občané, kterým nějakým způsobem participoval na tom výcviku, tu své dovednosti nepoužijí k tomu, aby neodstranili ten systém, kterým tu důvěru dal. Jo? Takže tam samozřejmě to omezeno skutečně, ta účast na té paramilitární skupině je omezena na ty skupiny, které by chtěly dosáhnout společenských změn nebo by nějakým způsobem prosazovali nějaké náboženské nebo ideologické cíle. Takže rozhodně se nejedná o tom, že by někdo se nemohl sdružit třeba proto, aby čelil nějakému riziku, o kterých jsme tady hovořili, nebo něco podobného, chránit si obydlí, chránit si obec, nebo něco podobného. Já hovořím o tom proto, že na Aeronetu bylo uvedeno, když propustili poslanci ten zákon, to je ten tisk 669, ten nadstavový ten zákon k těm zbraním, do druhého čtení, takže SPD a vždy zradili, že domobrana končí a tak dále. Já jsem se ptal poslance, který tam byl spolupodepsán, Jiřího Kobzy, a ten tady vysvětloval, že v podstatě v prvním čtení se musí číst návrh, který podalo to ministerstvo, v tomto případě to bylo Hamáčkovo ministerstvo vnitra, to bylo vyloženě proti té domobraně, tuto zakazovalo, a teprve v tom druhém čtení se mohou dávat ty pozměňovací návrhy. Můj dotaz zní, pane Skalický, domníváte se, že ten poslanecký návrh, a znova říkám, šlo to napříč politickými stranami, to znamená, že tam je velká šance na schválení hlasování. Myslíte si, že to tak projde, anebo že se z toho dalšími a dalšími pozměňováky stane zase nějaká bramboračka a ty domobranci budou muset skončit stejně nakonec?
Prosím vás, já se domnívám, že do tohohle z toho paragrafu 3 nikdo rozumný zasahovat nebude, protože kdyby se to mělo vztahnout na jiné než ty politické, potažmo náboženské cíle nebo ideologické cíle, tak by bylo možno tím rozpustit nejrůznější střelecké spolky, myslivecká sdružení a podobné věci. A naopak, kdyby ten paragraf 3 měl zmizet, tak by samozřejmě se legalizoval výcvik lidí, jedinců, kteří by za podpory státu získávali jaksi dovednosti, jak ten stát zničit. To znamená, my jsme si tady de facto hřáli hada na prsou, konec konců vidíme, co to dokáže třeba ve Spojených státech. Jo? Ty zmínil jste to hned v úvodu pořadu, že prostě tlupa ozbrojenců tam se dožaduje zničení památníku. Prostě o tohle to opravdu nestojíme. Takže já si myslím, že tak, jak to poslanci vyspecifikovali ten paragraf 3, tak je optimální a jakýkoliv zásah je velmi negativní do toho, protože on je to vyspecifikováno pro občana. Je to vymezeno negativně, to znamená, co občan nesmí. Nesmí se účastnit prostě činnosti té paramilitární skupiny, která má ty dané cíle, to je všechno musí být splněno kumulativně, takže to musí být paramilitární skupina, musí nakládat se zbraněmi a musí se prostřednictvím těch zbraní domáhat nějakých těch politických nebo náboženských cílů. Takže do toho zasáhnout je velmi, řekl bych, obtížné, ale hlavně nerozumné, protože já třeba jsem zaslechl názory, že by tam mělo být vyjmenováno, koho se to netýká. No to je úplně špatně, protože v Turánu nám vznikne jakýsi šedý prostor, že na někoho zapomeneme a někdo začne říkat, no ale oni tam nejsou uvedený v tom pozitivním výčtu, tím pádem jsou zakázaný. Tak to samozřejmě takhle neplatí a takhle to být nesmí. Skutečně občan má to negativní vymezení, to znamená, tomu se říká, co nesmí a zbytek může. Naopak třeba ta policie nebo státní orgán má vyspecifikováno, co smí dělat nebo musí dělat a oni si neho dělat nesmí. To znamená, třeba policie může konat v rámci zákona o policii nebo v rámci trestního řádu, ale rozhodně třeba není nic do toho, co jste vařil k obědu. Tak ono tady k tomu se jedná ještě o jinou věc, to je další můj dotaz, jestli to tak je, že totiž teď v současné době už existují takzvané zálohy, armádní zálohy, nebo jak se to jmenuje, a ty jsou registrované pod Ministerstvem obrany. A Ministerstvo obrany má právo i tyto záložníky z těch záloh vysílat na zahraniční mise. Zatímco tito domobranci, kteří jsou zmiňováni, nebo o kterých je v podstatě ten paragraf 3 v tom tisku 669, by byli registrovaní pod Ministerstvem vnitra, které by je mohlo sice požádat třeba o ostrahu hranic při nějakých krizových situacích, ale nemají by právo je vysílat na ty zahraniční mise. Je to tak, pane Skalický? Ne. Ten paragraf 3 říká, čeho se občan účastnit nesmí. Jinak ten zákon je prázdná krabička, která řeší, víceméně umožňuje tady zřídit střelecký výcvik bez čehokoliv dalšího. To znamená, občan, který se dobrovolně rozhodne a který splní ty požadavky na bezúhonnost, spolehlivost, zdravotní způsobilost, se přihlásí do střeleckého výcviku a získá střelecké dovednosti. To je pro tento zákon všechno. To znamená, není to vůbec srovnatelné s aktivními zálohami armády České republiky, kde ti lidé jsou vojáky, nicméně po dobu toho, co nevykonávají tu službu, se živí nějak sami, mají jinak podniky nebo chodí do práce a ve chvíli jsou povoláni, tak jsou klasickými vojáky v činné službě. Tady ne, tady je to skutečně o tom, tento zákon je pouze o tom, že získají ti lidi střeleckou dovednost a tu prokáží nějakou zkouškou a získají na to certifikát. A co bude dál, jestli vznikne nějaký další zákon, třeba vznikne novela zákona o policii, která bude řešit zálohu policie České republiky, kde vstupenkou k
této záloze nebo části té vstupenky by byla tato aprobace, to znamená tato získání těchto střeleckých dovedností, to je věc další. Ale tohle to skutečně není o tom, že by ti lidé byli k něčemu nuceni. My v současné době podle krizového zákona můžeme požádat fyzickou osobu o nějakou součinnost v případě krize. To znamená, tito lidé, když budou svolní, tak samozřejmě mohou právě to, co jste řekl, třeba pomoci obci při ostraze nějaké infrastruktury, vodárny, zdroje vody, trafostanice, pošty, ale je to už dáno teď, akorát výhodou budou mít výhodu v tom, že budou ozbrojeni legálně, budou mít výcvik, budou umět s tou zbraní zacházet a víceméně v současné době jsou nástroje v tom krizovém zákoně, že ta fyzická osoba může být požádána, aby něco konala. To znamená, že tam nebude stát a nebude terčem, měkkým cílem pro nějakého teroristu, ale bude tam stát ze zbraní a bude schopen se bránit. To je jediný rozdíl. Tak a teďka bych šel na další věc. Tady máme senátní návrh novely zákona, to znamená, to je ten tisk 895 a podle toho zákona by se měl právo člověk bránit svůj život nebo život jiného člověka i se zbraní v ruce a je teda to právo podle této senátní novely by bylo, mělo být zaručeno za vykonávat ho teda za podmínek, které stanoví zákon. Ono by se to mělo projednávat s tím, co jsme se tady hovořili s tím zákonem 119 i s tím nadstavbovým zákonem, tak by se to mělo projednávat taky. Ale co by to znamenalo, kdyby ten zákon, senátní návrh prošel, pane Skalický? Takhle, ten senátní návrh víceméně vzniklo to jako jakási náplast na ten neúspěšný pokus o novelu zákona 110 o bezpečnosti České republiky, který právě neprošel senátem, který senát zabil. Tenhle ten návrh víceméně je, řekl bych, velmi nedostatečný a jaksi je špatný. Nicméně, protože ten legislativní proces, jedná se o novelizaci listiny základních práv a svobod, je to ústavní zákon, to znamená, to jeho schvalování je poměrně složité, tak je potřeba víceméně asi, aby prošel poslaneckou sněmovnou tak, jak je, aby prostě bylo senátorům, kteří jaksi nejsou úplně přáteli své země, tak aby jim bylo stydno hlasovat proti návrhu Senátu. Mám z toho strach, že kdyby tam došlo ke změně jednoho slovíčka, tak by to tím Senátem znovu neprošlo a zase by to skončilo. Ten zákon je důležitý v tom, my sice máme v trestním zákoníku paragrafy krajní nouze, nutná obrana, to znamená, my to de facto zákonně ošetřeno máme, tu ochranu života, zdraví a majetku, ale tohle je takové povýšení toho práva do ústavní roviny, takže nebude možno tak jednoduše z toho trestního zákoníku tyhle ustanovení vyjmout. Jde o to, že přesně to, co vidíme ve světě, že jsou diskuze o tom, jestli se člověk vůbec může bránit té zuřící lůze, jestli se může bránit před vypálením svého domu, obchodu, jestli se musí dívat, když mu znásilňují dceru nebo ženu. Tak tohleto bohužel právě tam chybí třeba vždycky, když se řeší ochrana života, tak je potřeba řešit ochranou zdraví a majetku, protože to jsou hodnoty, které jdou ruku v ruce a když dochází k nějakému útoku, tak ten pachatel vám dopředu neříká, že jestli vás jde zabít, jde vás vykrást nebo vám jde jenom znásilnit ženu. Tím pádem je potřeba, aby byly právě pokryta ochrana života, zdraví a majetku, protože pochopitelně nejde o to, že byste ze zbraní chtěl chránit nějaké, já nevím, jabka na stromě nebo něco podobného, ale protože když ten pachatel vám třeba vnikne do bytu, tak původně šel krást, ale nyní vy jste ho chytil, tím pádem vy jste ohrožen na životě, protože jste nepříjemný svědek. To jsou A tam pochopitelně dochází k tomu, že v případě té obrany může někdo říkat, že tam nešel zabíjet, ale že šel jenom krást a tím pádem to právo vyplývající z té listiny práv a svobod na ochranu života bylo překročeno nebo nedošlo k naplnění toho ustanovení a tak dále. Takže říkám, je to špatně, nicméně ve vztahu ke klimatu, který na této planetě je,
to znamená naprosto neuvěřitelná nekonečná práva útočníka, zločince a prakticky nulová práva toho napadeného, tak je důležité, aby to bylo přijato aspoň tak, jak to je, neděláme si iluze, že by to mohlo být lepší, aby to bylo samozřejmě zaprvé teda posílení toho práva na obranu do ústavní roviny a signál světu, že u nás je to zase trošičku jinak, než v tom rozpadajícím se světě. Jinak jedno důrazní varování, ono nějakými právními amatéry je ta zbraň, která je zmíněna v tom senátním návrhu považována za střelnou zbraň a za jakési ústavní právo na zbraň. O nic takového se nejedná. Je to skutečně těžký právní amatérismus nebo úmyslná dezinformace, kdo vám tohle to říká. Ta zbraň je tam myšlena ve smyslu trestního zákoníku, to znamená, je to cokoliv, co učiní útok nebo v tomto případě obranu proti tomu pachateli důraznější. Takže to může být písek do očí, může to být klacek, může to být kámen, může to být kladivo a může to být i ta střelná zbraň. Ano. Vůbec to není o tom, vůbec se to nedotýká zákona o zbraních, to znamená podmínky pro nabývání zbraní, po případě pro odnímání zbraní, nemění, ty jsou dány zákonem 119/2002 sbírky a tento zákon s tím nemá vůbec nic společného. Je to skutečně o tom, že použijete cokoliv, co je kolem vás, co se vám momentálně hodí na to, abyste bránil svůj život a není to nic společného se zákonem o zbraních s tím, že byste si mohl na základě tohoto toho nárokovat, že chcete mít střelnou zbraň nebo něco podobného. Nic takového tam není a všechno, každý, kdo vám něco říká o tom, že je to jakési ústavní právo na zbraň, tak je pouze dezinformátor. Takže proto jsem rád, že jste nám to takhle vysvětlil. Jdeme na poslední téma, na který jsem se chtěl zeptat, a to je, že do druhého čtení jdou dvě novely zákona o České národní bance. A obě jsou, tak jak to tady čtu, a díky za informace, za materiály, tak z toho mám obavy, protože víme, jak se guvernéři České národní banky chovali v minulosti. Mám na mysli pana Tošovského a jeho prodej zlata za pakatel. To bylo za pana Tůmy. Za pana Tůmy a pana Singera, to samý, devalvace zbytečná. Ale tady se píše, že ten novela umožňuje obchodování na volném trhu České národní bance a provádění úvěrových operací. No takže Česká národní banka se v podstatě změní na jakoukoliv, na výdělečnou, čistě výdělečnou komerční banku. A ta druhá novela. Ty problémy jsou ve dvou rovinách. Za prvé, to, co již je schváleno, co bylo schváleno ve stavu legislativní nouze, ten tisk 791, tak ten umožňuje právě to, co jste popsal, to znamená, aby Česká národní banka obchodovala na volném trhu, což je obrovský problém, protože Česká národní banka tímto může kupovat státní dluhopisy. Tak. A tím pádem skrytě financovat stát a je to cesta k inflaci. Je to cesta k určité mugabetizaci země, což považuji za velmi nebezpečné. A řada ekonomů víceméně má tentýž názor. Já vím, že třeba ve sněmovně proti tomuhle tomu vystupoval pan Václav Klaus Mačí a řada ostatních. To je poměrně velký problém. Samozřejmě nebude to kupovat Česká národní banka přímo, bude to kupovat prostřednictvím komerčních bank, takže na tom ještě někdo třeba vydělá. Ano, to je jedna tak. Věc. A ano. Druhá věc, to je v tom, co je teprve ve druhém čtení, co ještě není schváleno, a to je víceméně umožnění České národní bance buď vytvářet, anebo účastnit se podnikání, na podnikání jiných subjektů na právnických osobách. To znamená, jestliže to dostaneme do slova do písmene, tak ta Česká národní banka si může vytvořit právnickou osobu, třeba banku, která může dělat prakticky už potom cokoliv a není ničím omezena. Takže to jsou dvě takové otevřené cesty, které mohou ohrozit korunu v případě, že to vedení České národní banky bude stejně šílené, jako bylo třeba za Havla
jak zmíněný tošovský Tůma a ty šílenosti, které se tady prováděly, potažmo prodej zlata a takovéhle věci. Takže to vidím jako velké bezpečnostní riziko pro tuto zem, toto jaksi popuštění úzdy České národní bance. Protože já pořád jsem přesvědčen, že největší škody na ekonomice tady vznikly právě z této instituce, ať už to bylo to nastavení úrokových sazeb na začátku 90. let, kdy byla prostě zlikvidována celá ekonomika díky úrokovým sazbám, anebo ty pozdější aktivity, které vedly prakticky k reálnému zlikvidování bankovního sektoru, že jsme se museli znova koupit. Je to tak, a teď se zeptám, ono tedy v podstatě, jestliže ten paragraf projde, ten 40, tak oni si budou klidně moc založit nějakou, jak jste říkal správně, banku, a tím pádem oni budou na dluhopisech vydělávat, dluhopisy budou virtuální peníze, ale oni budou vydělávat na penězích, které stát zaplatí z vybraných daní, to znamená ze skutečných peněz podložených prací. Není tady tohle taky nebezpečí, že oni takhle budou získávat v podstatě bezpracně peníze daňových poplatníků? Upřímně řečeno, to, že získá Česká národní banka peníze daňových poplatníků, to získává stále. Ale to jisté. Žádný jiný peníze tady nejsou. Já spíš vidím riziko v tom, že dojde k jakémusi kvantitativnímu uvolňování koruny a bude ta hodnota připadající na tu korunu neustále více a více naředována. To znamená, já vidím riziko v inflačních jaksi tlacích, které mohou tímhle s tím vyvolat. S tím, že by nám ty peníze, které máme, prostě sice zůstaly nominálně, ale nezůstaly svou reálnou hodnotou. Při té příležitosti jsem slyšel velmi často, to je poslední otázka před přestávkou, jsem slyšel, že před inflací by nás odchránilo přijetí eura a pořád se nám tyhleti ekonomové, kteří to podporují, tvrdí, jak je na tom Slovensko ekonomicky dobře. Já vždycky odpovídám, ať mi tedy řeknou, kolik tisíc lidí jezdí za prací do ekonomicky silného Slovenska a proč je tomu naopak, že jezdí do ekonomicky slabého Česka, tak jak se vy díváte, pane Skalický, na snahy o získání eura, teda přijetí eura? Tak jako přijetí eura je samozřejmě za této situace vlastizradou, protože to hospodaření Evropské unie je něco šíleného. Ty představy, které vznikly jak v Evropské unii nebo ve Spojených státech o v uvozovkách podpoře ekonomiky po koronaviru, jsou něco naprosto zrůdného. To je skutečně neuvěřitelný. Proti tomu je 500 miliard vlády České republiky kapkou v moři. A je tady momentálně tady tlak na to, aby se Česká republika nějakým způsobem uvázala k tomu, že bude se spolu podílet na šíleném zadlužení Evropské unie, kdy dojde jaksi k přetokům peněz do těch zemí, které byly už předtím ekonomicky na tom velice špatně, jako je ta Itálie, Řecko, a které jsou navíc postižené koronavirem, takže víceméně, že budeme společně spolu zodpovídat za tyto dluhy, což doufám nenajde ta eurozločinecká mafie dostatečné nástroje k vydírání našeho premiéra, aby na tohle to kývil. Takže euro samozřejmě v žádném případě ne, tu eurozónu a to euro čeká velmi chmurný osud a přes všechna rizika, o kterých tady hovoříme, furt se domnívám, že ta koruna je méně riziková. Já se to domnívám tak, já jsem velice rád, že jste mi to potvrdil, protože já se tím tak zase podrobně nezabývám. Pane Skalický, máme 20. hodinu, já vám zatím děkuji, zůstaňte připojen, my si dáme teď 4 hodinky přestávku a ve 9, vážení přátelé, budete moct panu Skalickému na známé telefonní číslo, já ho přečtu, 731 720 756 volat a nebo psát SMSky. A poslední poznámku před přestávkou. Dnes jsem se dočetl, že ve věku 91 let zemřel na následky pádu hudební skladatel, největší hudební skladatel filmové hudby Ennio Morricone. A protože ta jeho hudba je skutečně skvělá, tak já asi
nejslavnějšího melodii z filmu Tenkrát na západě v podání Věry Špinarové teď zahraju. Takže teď hrajeme na památku zesnulého Ennia Morriconeho. Pane Skalický, já se budu těšit ve 8:45 naslyšenou. Já také, děkuji. Je po přestávce a já volám pana Skalického. Pane Skalický, ještě jednou dobrý večer vám i posluchačům. Taky přeju ještě dobrý večer jednou a než dám posluchačům slovo, tady jsou nějaké otázky, měl bych ještě jeden dotaz, jeden okruh problému, který jsme neprobrali a tam se, my jsme se toho jenom dotkli. Jak vy vidíte, protože u nás působí Antifa, jedná se o Antifu, u nás působí Antifa taky, dokonce předseda parlamentní strany Pirátů, pan Bartoš, se nechával fotit na jejich akcích s tou vlajkou Antify. Jak vidíte působení právě těchto neziskovek, a ne nás jenom o Antifu u nás v republice, byl byste také proto, aby se přestali platit těmto neziskovkám pracujícím proti blahu toho národa, tohoto národa, peníze ze státního rozpočtu? No tak to samozřejmě jistě, ale co se týče Antify, tak to není neziskovka, to je teroristická organizace, tak jak má být. Já se dokonce domnívám, že to, co tady představuje Antifa, tak to v Německu představovali nacisté v roce 1931. To znamená, to je skutečně vážné ohrožení pro demokracii, pro svobodu občanů a pro vývoj naší země. Tak jako my tady v současné době poměrně hystericky stíháme někoho, kdo v hospodě v opilosti zahajluje, tak tam samozřejmě ta nebezpečnost takovéhle z toho skutkuje marginální, protože ten národní socialismus v podobě toho jaksi pojetí a la Hitler, tak to je vyčerpaný samozřejmě na to, skutečně prostě tam s tím se může stotožnit nějaký jako duševně méně cenný jedinec nebo nějaký zoufalec, ale co se týče té Antify, to je momentálně nebezpečí aktuální a reálné nyní dnes, to znamená to, co víceméně by se mělo teď stíhat a co by nějakým způsobem mělo být v centru pozornosti policie a zpravodajských služeb, tak je to toto. A ne nějaká minulost a ne jestli, já nevím teďka, jestli jste sledoval, máme novelu trestního zákoníku, kde asi to nejpodstatnější je, že se protáhly promlčecí doby na ty nejzávažnější trestné činy ze 20 na 30 let. Prošlo to poslaneckou sněmovnou, teďka to šlo do Senátu a tam poslanec za KDU ČSL Bartošek dával, naštěstí to neprošlo, nějaký pozměňovací návrh ohledně toho, že by byl paragraf 404AB, který by postihoval šíření propagandistických symbolů. Tak a samozřejmě byla to jakoby reakce na kalendáře s nacistickými generály, které vydalo naše vojsko, popřípadně na nějaké přitroublé hrníčky s Adolfem Hitlerem, tak to je samozřejmě špatně. To jako takhle se jít asi do toho nedá, protože pochopitelně vždycky ta vládní garnitura řekne, kdo je ten špatný symbol a kdo je ten dobrý symbol. To znamená, že asi první by to odnesli komunisti, který když nějaký mladý levicově smýšlející jedinec natáhne tričko s Che Guevarou, tak bylo zavřeli na 8 let za to. Jo. To je šílenství, to samozřejmě ne, ale pochopitelně co se týče skutečně reálné činnosti těchto organizací, tak to by mělo být monitorováno a ty reálné skutky, které nějakým způsobem připravují, ať už je to nějaký neklid ve společnosti nebo jsou to nějaké teroristické aktivity, tak ty by měly být monitorovány a samozřejmě ty jedinci by měly být přísně potrestáni. Já jsem teďka nedávno četl zveřejněný výroční zprávy BIS, kde se o té Antifě vůbec nehovořilo, tak já nevím, jestli ji sledují a je to v utajení, to nevím, ale pobavilo mě, že se tam objevilo, že největší riziko nebezpečí je extremistická SPD, která nechce nic jiného, než aby se dodržovaly zákony platné v této zemi. A jinak ještě na okraj tričko s Che Guevarou mám taky. No, vidíte, takže to je tuším 3 až 8 let, jo? Co podle toho pana poslance Bartoška, ale samozřejmě to je,
To je ad hoc, protože od víceméně prohlásit za extremistický symbol může kdokoliv cokoliv. Třeba teoreticky si můžu vymyslet, že katolická církev upalovala spoustu lidí, takže potlačovala práva v minulosti a svobody lidí a tím pádem nosit křížek by bylo na 3 až 8 let. No právě, jo, to, pan... jako, rozumějte, to je jako já si skutečně myslím, že ten Bartošek to podal naštěstí ten pozměňák neprošel a ten zákon už je ze sněmovny venku, ale naštěstí to, já si myslím, že to skutečně podal na to jako past na levicově smýšlející jedince, protože pochopitelně máme nějaká usnesení, že komunismus je roven fašismu nebo něco podobného, tak aby prostě ty, kdo si skutečně veme toho Che Guevaru jako tričko nebo půjde s červeným praporem nebo něco podobného, tak aby ho mohli libovolně podle potřeby kriminalizovat, jo? Protože to jsou excesy. Vám tady skutečně nevadí příprava zničení naší civilizace, naší země a bude nám vadit, že si někdo veme nějaké tričko, které třeba já bych si na sebe nevzal, ale do smrti budu hájit jeho právo, aby to tričko na sobě měl. Vidíte, já jsem si to tričko koupil jenom jako recese, jako na protest právě proti tomu, že na Che Guevaru nadávali a já jsem si přečet jeho životopis velice podrobný a zase tak odsuzující názor na něj nemám. Nicméně... Ale jestli ne, tady nejde o to někoho odsuzovat nebo někoho odorovat. Jo? Tady jde skutečně o to, že kdyby tohle to mělo být přijato, tak tady skutečně ta momentálně vládnoucí garnitura bude dle libosti kriminalizovat, koho si vzpomene. Prostě, přesně tak, ano. Neuvěřitelný stav a říkám, jako jestli si někdo prostě chce koupit hrneček s Adolfem Hitlerem, je to výraz jeho intelektu a výraz jeho ubohosti a ať ho teda má. A ve chvíli, jestliže by stát se měl k tomu nějakým způsobem stavět, tak já bych to viděl třeba tak, že tyhle ty velmi problematické předměty bych velmi výrazně zdanil a ten výnos té daně bych určil třeba na osvětu právě té minulosti toho potlačování těch práv a svobod lidí. Ale to je samozřejmě můj názor a poslanci můžou mít jiný, ale samozřejmě nemělo by to být tak excesní, aby někdo byl zavírán za to, že si na sebe veme nějaké tričko. Tak mám tady první dotaz z Anglie od kamionáka Václava. Dobrý večer do studia Vladimíre. Zdravím i vašeho hosta. Chtěl jsem se zeptat, zda by zkrátka PM se třeba nemohla vyslovovat v celém znění jako blbých lidí je moc, ale nerozumí tomu. Děkuji, kamionák Václav. Zkrátka PM může vysvětlovat i v češtině jako premiér. Mhm. My jsme to tady nepoužívali, nebo používali jsme? Já nejsem si vědom, že bych to použil, ale samozřejmě anglická zkratka PM je prime minister. První ministr nebo ano. Premiér, u nás je to premiér. Ano, u nás je to premiér. Tak pan Václav Pícha zase z Anglie píše, že to je krásný pořad, že se dozvěděl ze studnic informací spoustu zajímavých věcí, které si určitě budu spojovat i s jinými pořady. Takže děkuji za pořad. Takže tedy... PM je prime minister, ale my jsme to tady nepoužívali, protože my říkáme klasicky taky přejatým slovem premiér. Měli bychom správně česky říkat předseda vlády. Přesně tak. Tak je další dotaz. Jinak, vážení přátelé, můžete i telefonovat, je to zapnutý. Tak momentiček. Dobrý večer, pánové, mám jednu otázku. Už se vyšetřilo, na čí příkaz nebo jakými dokumenty se prokázal ten Afgánec, co projel i s dcerkou přes zavřené hranice do České republiky v době největší koronakrize? Zjistit to přece nemůže být takový problém. Děkuji za reakci, posluchač Vláďa z Jižní Moravy. Já jsem, pane Skalický, nikde nečetl pokračování toho zadržení. Já si myslím, že veřejné pokračování neexistuje. Bylo by možné se ministerstva vnitra zeptat podle zákona 106 jaksi o právo na informace. Jestli to za to stojí, tak samozřejmě může to někdo z nás udělat, ale prostě proběhla zpráva a další vyšetřování nebylo. Nebo další jaksi informace. Já jsem se to taky nikdy nedočet.
jenom upozorně nebo připomenu, že v době uzavřených hranic projel ten Afgánec s dcerkou předtím, když pokusil zavraždit svou ženu a matku toho děcka, tak projel do České republiky a byl policií zastaven českou policií až pěkně hluboko na našem území. Ale jakými doklady? No, doklady se asi německými, když tam žil, ne? Já nevím, ale taky jsem to nečetl. Takhle, ale samozřejmě v době, kdy byly uzavřené hranice, tak projec neměl, jo? To znamená otázka, do jaký míry tam bylo třeba nějaké pochybení těch konajících policistů, kteří hlídali hranici, ale opravdu nemám o tom žádnou zprávu, protože proběhla zpráva, že se to stalo, ale výsledky vyšetřování žádné už nikdo nezveřejňoval. To je přesně to, o čem jsme se bavili už tehdy, kdy se to stalo s někým, s nějakým naším hostem, nevím kterým. Jak je možné, že v době, když se pan Hamáček kasal, že jsou uzavřené hranice a podporoval ho pan premiér Babiš, takže tenhle člověk úplně v klídku projel. Ale nejenom to, pane Skalický. Oni se takhle kasali i Němci, že mají zavřené hranice a on jim tam taky projel. Samozřejmě, jako berme to tak, že v současné době ani německá, ani česká policie není schopna zavřít hranice. Ona je schopna dát značku zákaz vjezdu na hraniční přejezd a udělat si tam budíček, kde budou prostě nějakým způsobem hlídat, ale ta hranice v rámci uvnitř Schengenu je prakticky celá otevřená, to znamená, existují lesní cesty, existují prostě stezky nejrůznější, ta hranice není nepropustná. Samozřejmě ve chvíli, kdy projede autem a projede třeba po hraničním přejezdu, nebo hraničním přechodu, který má být uzavřen, tak je to problém těch hlídkujících policistů, ale není problém to prostě obejít. Jo? To znamená, to je obrovské riziko pro Českou republiku ve chvíli, kdy se něco uděje v Německu nebo se něco uděje v Rakousku, tak my budeme mít velký problém skutečně tu hranici udělat nepropustnou. Za bývalého režimu samozřejmě se hlídala hranice s Německou spolkovou republikou a s Rakouskem. Stálo to neuvěřitelné síly, neuvěřitelné prostředky, neuvěřitelný počet nasazených lidí. Samozřejmě byli vojáci základní služby, kteří vykonávali tu základní dozorčí službu na té hranici. Ale teď samozřejmě máme lepší prostředky, máme nejrůznější elektronická zabezpečení, máme drony, ale stejně by to skutečně legrace nebyla a ten začátek by byl velmi krušný. No a právě tady o tom hovořil Ivan Kratochvíl, ale konec konců i to je velitel československých vojáků v záloze a konec konců i Marek Obertel, to je velitel Národní domobrany, že právě při podobných příležitostech by mohli oni pomáhat těm jednotkám, které tu hranici hlídají, zabezpečit a navýšit počty těch lidí. Pokud by teda byl zájem ze strany státu. Ale musí to být skutečně státem řízená služka. Přesně tak, ano. Oni by museli skutečně podléhat velení státu, velení třeba krajského ředitele policie, policejního prezidenta, protože není možný, aby tam byli dobrovolníci, kterým jaksi není veleno z jednoho místa. To by skutečně i z toho ryze bezpečnostního nebo vojenského hlediska hrozilo to, že se tam navzájem postřílejí. To není možné. Musí to být skutečně jednotně organizovaný nějaký sbor, který bude mít nějakou hlavu a která řekne, vyručíte za úsek odsaď podsaď, budete se střídat v takových hlídkách a budete se vyskytovat tam a tam, protože ten sousední úsek bude hlídat někdo jiný a bude tam zase nějakým způsobem v nějakém režimu tak, aby tam nedošlo k nějakému prostě ohrožení vzájemnému. Jistě, musí tam být koordinace, ale o tom právě mluvili oba dva zmiňovaní pánové, že by byli registrovaní pod ministerstvem vnitra a podléhali by právě nějakým direktivám z tohoto ministerstva a jim podřízených orgánů, třeba nějakým krajským policejním ředitelem. Já se domnívám, že toto nás čeká ve chvíli, kdy bude přijat ten zákon 660, nebo ten tisk 669 jako zákon, tak to ministerstvo vnitra čeká nějakým způsobem
ty frekventanty, ty absolventy toho vzdělávacího procesu využít, nějak to fruktifikovat. To znamená, tam skutečně dojde k tomu, že bude pravděpodobně buď vytvořen úplně nový zákon, anebo bude modifikován třeba zákon o policii České republiky a vytvořena nějaká záloha, kde budou ti jaksi vycvičení, bezúhoní, spolehliví, zdravotně způsobilí občané nějakým způsobem zařazování do nějakých dobrovolných záloh. To je ale věc budoucnosti. Říkám, zatím to tady vysloveně potřeba nebylo. Teď dochází k tomu prvnímu kroku, to znamená, naplní se víceméně to vzdělávání, aby ty lidi uměli nějakým způsobem tu zbraň použít, aby věděli, jak s nějaké právní náležitosti toho použití zbraně a vůbec toho. A potom vznikne samozřejmě něco, kde by ty lidi byli zařazeni a nějakým způsobem by dobrovolně si nechali velet a mohli by fungovat se ve prospěch té společnosti v nějaké organizované podobě. Tak, máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady je Gruber Bohumír z Brna. Teďka nevím, jak se takhle nějak rychle zeptat. Prosím vás pěkně, co brání tomu, aby opět překročení hranice bylo trestním činem? Je to několik let, myslím, že 5, kdy Sobotka, premiér, udělal z nepovoleného překročení hranic přestupek. To je jedna věc, protože mě pořád vrtá, to by bylo to nejjednodušší, co by se dalo udělat. A potom druhá otázka je na situaci v Americe. Mně to totiž připadá jako Majdan v Kyjevě, kdy tam byly elitní jednotky policie Berkut a Janukovič jim nedal ten příkaz, aby do agresivních demonstrantů začali střílet. Jo. Ta americká policie je v podstatě bita jako žito, no a nic se neděje. Jo? Prostě je to tak nějaký společenský pořádek. Je tam o to, aby ta policie byla bita. Hmm. Žádný jiný účel momentálně nemá. Je to no ne, v podstatě ona, právě ten zemí. Účel je o toho, aby byla bita. Přesně jste to řekl. Ano, to je ten účel. Je to o tom, aby byla jí odebrána autorita. To znamená, už tam teď roste počet vražd, počet loupeží, ta kriminalita, to znamená, ta země se propadá do chaosu a účelem všech těch akcí, které jsou postaveny na tom případu toho Floyda, toho kriminálníka, který zemřel, i kriminálník má právo, aby s ním bylo zacházeno podle zákona, to znamená, evidentně došlo k porušení zákona k jeho škodě, která teda vedla k jeho úmrtí, i když to úmrtí bylo pravděpodobně způsobeno spíš drogami, než tím vlastním zásahem toho policisty. Tak skutečně tam jde o to, aby ten chaos byl co nejhlubší, aby té krve vyteklo co nejvíce. Takže přesně jste to řekl, je to policie momentálně stavěna do situace, aby byla bita. To znamená, aby byla zesměšněna, aby ji nikdo nebral vážně, aby pachatelé trestné činnosti získali sebejistotu a přitvrdili jak na četnosti těch trestných činů, tak na brutalitě. A jenom připomínku, pane Grubere, ty elitní jednotky Berkut nesměly být ozbrojeni. Oni nedostali zbraně, takže oni tam stáli a nechali se upalovat naprosto bez zbraní, protože Berkut nebyl ozbrojen. Ano, a znám tu situaci, kdy na straně Berkutu byl velký obraz Panny Marie a na druhé straně těch demonstrantů byla v podstatě zednářská pyramida se vším všudy. Ano, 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 ano. Taky jo, jsem to přesně viděl. Tak, takže ale tam ta Ukrajina byla rozvrácená trošičku horším způsobem než v současné době Spojené státy, to znamená tam ten fašistický puč samozřejmě proběhl snadněji a byly tam americké peníze, jak náměstkyně ministryně zahraničí přiznala, šlo o vyplacení asi 5 miliard dolarů. Je o tom video, které je doteďka se stažení na internet. Ano, znám to video. A k tomu Floydovi mám ještě jednu takovou poznámku. Kdyby mě v Brně tady zadržela policie, já předložím občanský průkaz, tak oni budou vědět, aj v kolikátým roce jsem špatně odbočil a dostal jsem třeba pokutu 100 korun. A když viděl jsem to video, to mělo určitý průběh, já si myslím, že ty policie moc dobře věděla, že mají před sebou grázla a jako ke grázlovi se k němu chovali, nic jiného tam není. Kdyby to byl řádný občan, situace by byla jiná.
To je můj osobní názor. Samozřejmě policajti, když ty pro něj šli, tak s jistotou věděli, pro koho si jdou, ale tam základem toho incidentu, z toho videa, co vyplývá, bylo to, že ten Floyd se bránil tomu zadržení, že prostě jak byl povolen drog, tak samozřejmě ty jeho pohyby nebyly úplně koordinované a myslel si, že si může dovolit vůči těm policistům prostě klást nějaký odpor, což toho zřejmě nervově labilního policistu Šouvina naštvalo natolik, že udělal to, co udělal, to znamená klekl mu na ten krk po dobu více jak 8 minut, což samozřejmě se nedělá. Ale zase na druhou stranu faktem je, že naši bezpečnostní experti, kteří se tím zabývali, říkali, že to by ke smrti skutečně vést nemělo. Dokonce je o tom video zase ke stažení. Tuším, že se v tom angažoval podplukovník Černý, bývalý jaksi významný policista, nyní významný instruktor výcviku právě jaksi bojového výcviku, jak se zbraní, tak bez zbraně. A z toho videa vyplývá, že skutečně normálně zdravý člověk by nezemřel nebo by nebyl zdravotně poškozen, ale protože ten člověk dlouhodobě bral drogy, byl pod vlivem fentanylu, to znamená látky, která ovlivňuje dýchání a řady dalších drog, měl vysoký krevní tlak, nadváhu a podobné věci, takže samozřejmě tam to mělo ten tragický důsledek, takže pravděpodobně ten policista ho nechtěl usmrtit, ale prostě vzal si tu spravedlnost do svých rukou a chtěl ho jakýsi v úzovkách potrestat za ten odpor, který kradl při tom zadržení a vymklo se mu to z ruky a dopadlo to touto tragédií. No a pánové, já jsem ještě četl, tady u nás se to taky nepsalo, že byla pitevní zpráva, která jasně říkala, že ten Floyd nezemřel na škrcení, ale na zástavu srdce vzhledem k jeho zdravotnímu stavu a přítomnost drogy v těle. Mimochodem, on byl nakažený taky koronavirem, ale to s tím nehrálo roli. Nejdřív vyšla tato zpráva, ale protože začala to šílenství s tím BLM, tak ta zpráva byla stažena a vyšla nová zpráva koronera, která už psala to, co chtěli slyšet. Že no, zemřel na základě rušiny. Jsou dvě pitvy. Jedna pitva je úřední, která samozřejmě jaksi popírá to přímé zavinění úmrtí Floyda činností toho policisty. A klade největší váhu na jeho špatný zdravotní stav před tím zásahem toho policisty. Ale tu druhou pitvu byla druhá pitva, kterou si objednala rodina. A z té druhé pitvy vyšel ten policista jako ten, který způsobil tu smrt. A potom, aby jaksi bylo učiněno všemu zadost, tak vznikl jaksi kompilát těch dvou zpráv, který se oficiálně prezentoval, a ten byl o tom, že ten policista mu jaksi způsobil tu újmu na zdraví, ale ten následek se jaksi dostavil teprve za předpokladu, že skutečně to jeho zdraví bylo v minulosti poškozeno. Takže teď máme de facto tři verze, ta poslední je kompilátem těch prvních dvou. Přitom ale neustále se píše o tom, že bude přehodnocen ze zabití na vraždu prvního stupně a hrozí mu asi 42 let. Samozřejmě, ale to je víceméně přesně takhle jsme mohli číst o tom nebožákovi, který se rozhodl chránit ze zbraní v ruce sochu před vandalizováním, tak tomu taky nejdřív hrozilo, já nevím kolik, že použil zbraň na ochranu veřejného pořádku a asi po třech dnech jsme se dočetli, že obvinění vůči němu byla stažená. Takže je to věc samozřejmě toho porotního soudu, který zasedne, věc odvahy porotců, kteří buď budou chtít jít s davem, anebo budou chtít hledat spravedlnost. Každopádně bych nechtěl být v kůži toho policisty, nicméně to, že ten policista pochybil, je nepochybné, je jasné. A to, že policista je pouze vzorkem společnosti, stejně jak to říkáme tady, to znamená, ta policie není prosta omylů a není prosta přehmatů,
konec konců i americká policie poměrně dost často střílí nevinné lidi, ať už jsou černí nebo bílí. Těch černých střílí zhruba 25% toho zbytku, takže není to o tom, že by ty černé životy měly menší cenu pro tu americkou policii, není to tak, dokonce je o tom nějaký výzkum. Ten vědec, který ten výzkum v rámci univerzity zpracovával, tak pochopitelně, když ten výzkum teďka zveřejnil, tak byl vyhozen, protože dokázal, že americká policie se nezaměřuje na černochy, mimochodem u americké policie skutečně slouží hodně černochů a normální policista samozřejmě tu rasu nebere v potaz při tom zákroku. Takže opravdu ta situace je tam velice nepřehledná a jestli to právo nakonec najde nějakou cestu a bude ten jaksi ten čin toho policisty posouzen objektivně, to znamená, že jednu asi zneužil tu svoji pravomoc, ale zabít toho člověka nechtěl, anebo jestli bude pro výstrahu nějakým způsobem prostě ubyt, ukamenován a zavřen pomalu na doživotí, tak to je věc budoucnosti, to budeme sledovat. Tak já tady ti budu další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena, pozdravuju pana, si nemůžu vzpomenout. Skalického, chtěla bych mu jenom říct, že prostě ti bílí policajti, policie, promiňte mi, ti mají prostě strach o své zaměstnání, proto utíkají a proto nebrání. Já myslím, že lidé by měli vzít všechno do svých rukou a lidé by si navzájem měli pomáhat, když budou bez práce, národ by jim pomohl. Když je nouze s jídlem, navzájem si pomáhat, tohle už je velké ponížení vůči nám Slovanům. My jsme strašně týráni a lidé si utíkají, tak toto je zbabělost a ty nadřazenost mají potom ti černoši. Když takhle vidí, že jim ti bílí lidé, co nás zradili, dávají vymoženosti a lidé potom utíkají, mají strach o své zaměstnání, já myslím, tyto zákony, ty už nejsou k ničemu. Ty už by měli padnout, protože tohle to není vůbec zákon, ale tohle je normálně vandalismus. Zákony jsou u mě prostě už vandalismus a ubližují slovanskému národu. Lidé by už měli konečně bránit tuto vlast. My jsme opravdu kopáni, jak když bychom byli hůř jak špinavá hadra. Tak co mi na to řeknete? Bránit bychom se měli. A když policajti nemají práci, prosím vás, my pomůžem. Budeme si navzájem dávat stravu a nenecháme do sebe kopat. A nenecháme se likvidovat bílá rasa. Volíme SPD. Zatím dobrou noc. Dobrou noc. No, já skutečně jsem šťastný, že žiju v České republice. To znamená, kde ta policie zatím tuto pomoc nepotřebuje, protože má autoritu a je schopna sjednat pořádek na celém území České republiky. Nemáme tady žádný Capitol Hill, jako měli Seattle, kde prostě přestali platit americké zákony, americké právo, americká ústava a prostě mafie, zločinci si tam dělali, co chtěli a starostka to tam za demokratickou stranu pomalu podporovala. Takže opravdu jako je dobře, že jsme v České republice, ale my skutečně vidíme nejen ve Spojených státech, ale třeba v té Velké Británii vidíme to odbourávání autority policie. Včera převčírem došlo v Británii k otevření restaurací, samozřejmě řada lidí to uvítala tím, že se šla opít a opilecká tlupa, která dělala bordel, nepořádek, byla na ní zavolána policie a ta britská policie už je na tom podobně jako ta americká, to znamená, je v těžké defenzivě, nemá autoritu a ty opelci je prostě rozehnali. Ano, ano. A 3-4 hodiny trvalo obnovení pořádku. Opelci víceméně bez ohledu na rasu, to už bez ohledu na rasu prostě policie není schopná zvládnout večírek prostě v Londýně, protože nemá autoritu. V době, já jsem přijel v životě poprvé do Británie někdy v 80. letech, policista chodil bez zbraně a policista, když něco řekl, tak prostě měl autoritu a každý ho poslechl. A to by musel být skutečně extrémně velký lump, aby si dovolil odporovat, protože policista měl prostě přirozenou autoritu. Teďka právě díky těm zločineckým aktivitám, antify a podobných, je ten policista víceméně všem prosmích. A o tom to je. Přesně tak. Mám tady další dotaz. Dobrý večer. Je třeba si uvědomit,
že strůjci tohoto světového bordelu nejsou američtí demokrati nebo vojensko-průmyslový komplex zvaný Deep State, ale jedná se o takzvané globalčiky, jak je nazývá Pjakin, to znamená vlastníci finančního systému. Ti nám tu zavádí dokonce už od konce druhé světové války nový světový řád. Proto všechny média a globální firmy jsou takto zaměřeny a my jsme cenzurováni, my jako lidé, na jejich sociálních sítích a internetu. Je to světová revoluce a přestavba společenského řádu, píše Jiří. Pane Skalický, co vy k tomu řeknete? Já si domnívám, že Jiří má do jisté míry velkou pravdu, akorát bych ho opravil v jedné věci. Ti majitelé těch velkých bankovních domů, potažmo majitelé Fedu, který skutečně představuje ten Deep State, který, jak ho nazývá Donald Trump, nebo globalčiky, jak to nazývá pan Pjakin, tak ty jsou totožní s majiteli toho vojensko-průmyslového komplexu, před kterým varoval už prezident Eisenhower. To znamená, jedná se o jedny a tytéž osoby. Nelze to rozlišovat, protože ta hra, která se v Americe hraje na ty demokraty, které podporují ty banky a na ty republikány, který podporuje ten vojensko-průmyslový komplex, ono je to jedna parta, kteří si dohodnou, jak to vlastně bude. A víceméně ve chvíli, kdy někdo přijde s vlastními penězi, který si zaplatí kampaň, jako byl pan Trump, a hodím do toho vidle, do té hry, která víceméně vždycky rozdaná dopředu a víceméně úplně jedno, jestli vyhraje demokrat nebo republikán, protože pochopitelně vždycky se upevní moc právě této globální mafie, tohoto globální organizovaného zločinu, kterému patří obojí, jak ty banky, tak ten vojensko-průmyslový komplex, tak víceméně je to dohodnuté, je to předem stanovené a pochopitelně, když tam přišel pan Trump, tak je veřejným nepřítelem a dělá se všechno pro to, aby byl zlikvidován aspoň z funkce. A je to podobné tady u nás v České republice, kdyby těmito stejnými lidmi a stejnými stíny předurčen poprvé Karl Schwarzenberg, nevyšlo jim to, tak šíleli, a po druhé Loutka, nevím, Drahoš, a zase jim to nevyšlo, a proto od samého počátku prvního volebního období je prezident Miloš Zeman terčem nevybíravých útoků, protože právě jim do toho hodil vidle, stejně jako Donald Trump. Přesně tak, není loutkou, má vlastní názor, má vlastní politiku a tím pádem je pro tuto mafii nepřijatelný. Mně se pan prezident velmi líbil na oslavě 4. července, kdy jednoznačně označil to současné dění ve Spojených státech, ten aktivismus BLM za rasistické. Ano. Prakticky celá politika, tak takhle. Věřím, že hodně našich politiků skřípilo chrupem, nicméně prakticky všichni jak si jej podpořili za tento výrok. Akorát jsem si všiml, že známý hlasatel jaksi toho Deep State a té páté kolony ničící naší zemi, kdo si plivl po panu prezidentovi, byl jistý PH. Ano. Takže jako jak já doufám, že ten kontrast, který je mezi vyjádřením prakticky celého politického spektra a tohoto škůdce, bude dostatečně veliký na to, aby to pár lidem došlo, o jaká hra se hraje. Tak máme další telefonát. Dobrý večer, teď už můžeme hovořit. Dobrý večer, tady Michal, posluchač, já vás zdravím. A já jenom chci ještě k té Americe, teda už se toho říká hodně, ale já to taky hodně sleduju, je to jedna velká sranda, ale spíš deprese. Ale vždycky, když se chci pobavit, tak si poslechnu nějaké vyjádření pana možná budoucího prezidenta, ale myslím, že ne, Bidena, protože ten člověk už je dementní, regulérně dementní, ano, a senilní jako demenci, a opravdu tam, pokud on to nečte, on už i čte špatně ze čteček, jo? Nebo třeba když je nějaký předtočený rozhovor, tak on s tím člověkem se baví, i když to je video. Jo? Takže a když náhodou mám mluvit něco sám ze sebe, jo, tak to je neskutečná sranda. Já jsem zvědav, oni teda říkali, že budou dělat i debaty s Trumpem jako live.
nebo že budou spolu debatovat, tak to jestli bude. Já si myslím, že oni to nakonec nějak udělají, aby to nebylo. Ale kdyby to bylo, tak doporučuji všem, ať to sledují, protože to bude strašná hlína. Jako. Takže při té všech depresi aspoň nějaká sranda tam je, když Biden promluví. Ano, máte pravdu. Mějte se hezky. Jo. Tak jo, mějte se hezky, přeju pěkný večer, nasanou. Já také děkuji. No, ona nás ta sranda, když Biden vyhraje, je potřeba si právě uvědomit, že Biden bude loutka, to znamená, proto tam je. On nemusí dělat vůbec nic, oni to udělají za něj. Ano, ano. Takže to riziko je veliké. Už Pelosi a další avizovali, že v případě, že demokraté vyhrají, tak zaútočí na první a druhý dodatek americké ústavy. První dodatek je svoboda projevu, druhý dodatek je držení právo zbraní na vytváření těch domobran jejich nebo toho, těch jejich ozbrojených milicí a z toho odvozené právo na zbraň. Takže já si myslím, že jestliže skutečně se podaří toho pana prezidenta Trumpa odstranit, tak v prvním kole Američany velice brzy přejde smích a bohužel díky vojenské moci Spojených států nás přijde smích i v Evropě. Já bych řekl, že po celém světě. Po celém světě, přesně tak. Tak tady máme poděkování. Vážení pánové, moc zajímavý pořad. Díky, díky, díky. Jitka z východních Čech. Takže to nás Já děkuji těší. Za pozornost, paní Jitce. Tak, tady máme další dotaz. Dobrý večer, pane Skalický. Já mám ta trička 3, protože ten člověk, až byl původem z dobře situované rodiny, pochopil s předstihem několik desítek let, na rozdíl od postupně se probírajících se pravičáků, že postupné korporace a imperiální bezohledná moc peněz udělá otroky z nás ze všech. Dnes na to, Ježíšem, na to pravičáci a bývalá střední a vyšší třída jen kouká. Buď schudnou, nebo s nimi kolaborují. Zdraví, Petr z Dětkase. No, tak máte štěstí několikanásobné. Za prvé teda, že ta šílenost poslance Bartoška neprošla. Ano. A potom, že tady nemáme anglosaský trestní systém, kde by se to sčítalo, ale že máme kontinentální, kde to je za jedny peníze, ty tři trička. Takže by to bylo stále 3 až 8 a nebylo by to 9 až 24. Takže, jako říkám, já si myslím, že každý slušný člověk se musí starat o to, aby každý mohl nosit na sobě to, co uzná za vhodné a to, co je mu milé, aby za to nemohl být nikdy postižen. Stejně tak budu hájit právo na to, aby každý mohl říkat, co si myslí a nebyl za to postižen. Samozřejmě není možné tolerovat, že někoho vyzve někoho, aby někoho zabil nebo něco podobného, aby vyzýval k nějakému trestnému činu či někomu, ale jestliže si někdo myslí o nějaké skupině obyvatel nebo o nějakém občanovi, že je třeba hloupý nebo že je líný nebo cokoliv, tak by měl mít právo to veřejně říct a v případě, že ten dotyčný, na koho to bylo, komu to bylo určeno, se bude cítit poškozen, tak by se mělo mít možnost domáhat nějaké nápravy u soudu, třeba nějaké finanční odškodnění. Ale to je asi tak všecko, rozhodně by tam nemělo figurovat trestní právo. Další dotaz. Dobrý večer, zdravím vás oba a zeptala bych se pana Skalického, co si myslí o tom, proč prezident Trump nenasadí v USA armádu, aby nastolil v zemi pořádek. Děkuji za odpověď a zdraví Pavlína Střince. On o tom uvažoval, ale nějak od toho ustoupil. Bylo to součást toho projevu 1. června. Má problém. On má problém v Pentagonu, kde víceméně avizovali někteří důstojníci, že budou ta jeho rozhodnutí sabotovat. Má problém i právní, protože samozřejmě nasazení armády na území Spojených států je problém, stejně tak jako třeba nasazení armády na území České republiky. Jo. Armáda je určena víceméně pro boj s vnějším nepřítelem a není jaksi určena pro řešení vnitřních problémů. Takže tam to by skutečně muselo být něco na úrovni té občanské války, aby si odůvodnil to nasazení armády. Nasazení armády samozřejmě přinese mrtvé, kteří budou nafilmováni a budou použiti ve volební kampani proti němu. To znamená, i politicky to pro něj bude velmi nevýhodné, když na ulicích poteče krev a budou tam v amerických městech jezdit tanky.
do voleb, jak jsem říkal, asi 121 nebo kolik dní. Takže Trump je skutečně celou tou šaškárnou, kterou proti němu ten Deep State spískal se zneužitím toho Floyda, je tlačen do neuvěřitelně špatné situace. Další věc, v mnoha státech má demokratické guvernéry, kteří udělají všechno pro to, aby se situace zhoršila, a mnoho amerických měst má demokratické starosty, kteří udělají totéž. Takže situace Trumpa je velmi, velmi ošklivá. A já se domnívám, že mezi tím kličkuje, jak umí, nicméně univerzální návod, univerzální řešení, ta situace, která tam je, opravdu nemá. On má teda, on by musel použít nějaký zákon z roku 1805, ano, který se už nepoužívá, ale přece pane Skalický má právo použít Národní gardu. No, ale tu by právě musel aktivizovat podle těch historický zákon, protože Národní garda je v gesci guvernéru státu. Ty státy mají poměrně velkou jako samostatnou svolnost a musel by skutečně jít přes guvernéry státu, kteří mu udělali maximum schválností. Takže skutečně, pokud by byli demokraty. Není to jednoduchá situace a já se domnívám, že řada dobře zaplacených jaksi příslušníků novinářské žumpy jenom čeká na to, až někdo vystřelí, kdo bude mít uniformu, aby se to dalo nahrát a dalo se to přičíst k tíži Donaldu Trumpovi, že způsobil krveprolití, protože. Takže kdyby víceméně už měl po volbách a byl v druhém volebním období, věřím, že by to udělal a že by našel cestu, jak ten pořádek jak si obnovit rychleji a účinným způsobem, ale právě to, že má 120 dní do voleb a že ty novináři skutečně jako supy hlídají, co se kde semele. Konec konců to je, vidíme i z počtu zraněných novinářů nebo novinářů, kteří nějakým způsobem se přimotali do nějakých konfliktů nebo nějakých jaksi virválů, které tam jsou, tak je vidět, že skutečně oni jsou na těch nejcitlivějších místech, aby byli schopni s příslušným jaksi doprovodem to prezentovat směrem ven. Tak máme tady další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. V čem policista pochybil? Ptá se Magda z Prahy. 8 minut na kroku neměl důvod klečet. To zakleknutí, přesně tak, ta doba zakleknutí měla víceméně odpovídat pacifikaci toho pachatele. Ten pachatel měl být víceméně umístěn do vozidla a převezen na služebnu. 8 minut se nedá zdůvodnit, minuta se dá zdůvodnit. Pane Skalický, mě to taky teda hlava nebere. Oni tam na to koukali další 3. Jestliže on ho zaklekl na ten krk, tak tím ho znehybní, to je v pořádku v podstatě. Ale proč ti 2 nešli a nespoutali mu ruce za zádama a nedali ho do toho auta, kde oni mají oddělené ty sedačky, aby na něm nemohl zaútočit? To už potom nechápu, proč tam na něm klečel tak dlouho? Já si to vysvětluji tak, že ho chtěl potrestat za to vzpouzení a ty 3, kteří jsou mimochodem stíháni také, tak ty se stali jakýmisi svědky a nesnažili se nějakým způsobem tu činnost toho policisty přerušit, zastavit a víceméně dopřát víceméně tomu podezřelému nějakým způsobem jeho zákonné právo, prostě aby s ním bylo zacházeno tak, jak káže zákon, a aby policista ho netrestal, protože policista není o toho, aby trestal, policista je o toho, aby ho předvedl víceméně k tomu výslechu, aby ho vyslechl, a soud potom musí trestat. Já bych ještě řekl na jednu věc, se zeptal. Před časem, před několika lety, 2, 3, se něco podobného stalo v jiném státě bílému policajtovi a bílému klukovi. Taky ho zaklekl a taky ho udusil. Nestalo se vůbec nic. Ten policista byl něco podobného, jako je u nás gips, tak byl vyšetřován a výsledek toho vyšetřování, říkám, bylo to asi v roce 2017-16, tak nějak. Výsledek toho vyšetřování byl, že ten policista nepochybil, že postupoval podle předpisů a že ten mladík, přes 20 let mu bylo,
zemřel, protože byl nemocný. Přesně, ale to je... Ale byl bílej. Ano, byl bílej, ale hlavně nebyla objednávka na to, aby sloužil jako nástroj na odstranění prezidenta Spojených států. Ano, to znamená, tady skutečně my si musíme oprostit od nějakých těch příběhů, který ty média patří té samé skupině, jako patří ty banky a jako ten vojensko-průmyslový blok. To znamená, bereme to, že ta média jsou zločinecká a ty samozřejmě plní ten úkol, že tu veřejnost oblbují, ohlupují, debilizují tak, aby konala tak, jak oni potřebují. To znamená, aby byl neklid, aby nějakým způsobem se tento problém uměle vykonstruovaný řešil. Je věcí soudu, aby rozhodl, zda ten policista pochybil a v jaké míře, to znamená, čeho se vlastně dopustil, jestli ho chtěl zabít, nebo jestli chtěl pouze si vylít nějak stek a prostě to přehnal. Ale pochopitelně není sebemenší důvod k tomu, aby se to řešilo na ulicích, aby se rabovalo, ničil se majetek. Byla to objednávka. Přepisovaly se dějiny Spojených států. Byla to objednávka, ano. Je to objednávka, ano. Další dotaz a pravděpodobně poslední, protože máme hodně hodin. Dobrý večer, vážení pánové. Dotaz na pana hosta. Jaký má názor na názorový veletoč a změnu jeho vystupování Jaromíra Soukupa? Děkuji, Zuzana z Pardubického kraje. Takže co říkáte, že... Upřímně, to by měla být otázka na Jaromíra Soukupa. Já vím, že Jaromír Soukup, nebo respektive ty jeho firmy mají existenční problémy, co se týče předlužení. A je možné, že prostě Jaromír Soukup byl nějakým způsobem prostě k tomu dotlačen, aby třeba řešil existenční problém té své společnosti. Opravdu to nevím, proč k tomu došlo. Ale zase jsem člověk, který se většinou zabýval nějakými ekonomickými záležitostmi, ekonomickou kriminalitou, takže já bych za tím viděl nějaký ekonomický tlak, který na něj vzniknul a on nějakým způsobem prostě reagoval. Faktem je, že Jaromír Soukup je soukromé médium, nebo ten jeho konglomerát je prostě soukromá záležitost. Koho si tam bude zvát a co bude říkat, je jeho věc. Ale je samozřejmě nutno říkat, že tím pádem se nejedná o nezávislé médium, jedná se o médium závislé na Jaromíru Soukupovi, které nějakým způsobem naplňuje vůli Jaromíra Soukupa, anebo toho, kdo si tu vůli u Jaromíra Soukupa zadal. Tak to prostě je a tak to bude. Já bych tomu jenom dodal, že problesklo v tisku, že díky zahraniční politice českých komunálních politiků, konkrétně v tomto případě pana Hřiba, mu vypověděli smlouvu Číňani a proto se dostal do těch šílených špatných situací finančních. No a pan Jaromír Soukup možná dostal nabídku, že ho bude platit někdo úplně jiný, který třeba platí jiný televize, ale samozřejmě bude muset pískat nebo skákat tak, jak ten, co bude platit, píská. A proto ono velmi rychle... To je samozřejmě prostě. Tam akorát jediný, co mi chybí u nás, je ten zákon FARA, to znamená to zveřejnění toho, ano, já jsem Jaromír Soukup a tady podle zákona FARA tenhle cizí subjekt se tady takto angažuje, platí mě a já řeším jeho, šířím jeho vůli. To je v pořádku, prostě když by byl dobře napsaný zákon FARA, tady existoval, tak každý by věděl, čí vůle to je, kdo si to zadal, kdo si to platí, jakou částkou, která jde z zahraničí. To je v pořádku. Já bych se taky potom přimlouval a něco podobného se snaží proslačit SPD ve sněmovně, a vůbec to není ani ekvivalent amerického zákona, který tam je od roku 1938, ale ani toho ruského z roku 2015 nebo izraelského. Maďaři to taky mají. Maďaři, tam se to jmenuje Stop Soros. Ano, Stop Soros. Tak oni chtějí, aby jenom zveřejňovali finanční toky a kdykoliv to tam nadají na pořad schůze, tak se odprava doleva zvedne takovej pokřik, že jim to zamítají jak poslanci ANO, tak demoblok,
tak sociální demokrati. Takže něco podobného jako zákon FARA prosazuje pouze 20 poslanců SPD. No, jestli sledujete poslední hlasování Evropského parlamentu, které víceméně bez rozsudku odsoudilo pana Babiše, ano. Tak já se domnívám, že to je jaksi velký zvežený prst panu premiérovi, aby se nad tím zákonem začal zabývat, protože ty peníze budou použity proti němu. Ano, proti němu. To znamená, on by měl vědět, jaké peníze tady tečou, od koho tečou, jaký nástroj třeba je, bo čí nástroje jsou třeba ty milionové chlívky a tyhle ty instituce. To všechno by mělo být zveřejňováno, mělo by to být zveřejňováno povinně, aby ti lidé věděli, jestli opravdu chtějí třeba podporovat sudetoněmecké zájmy, nebo jestli chtějí podporovat zájmy nějaké evropské oligarchie a podobné věci. To znamená, tam je potřeba skutečně ty finanční toky, které tady se pohybují v té takzvané neziskové sféře, tak je potřeba skutečně detailně popsat a zveřejnit pro občany České republiky a zveřejnit je naprosto jednoznačně objektivně a občan potom samozřejmě bude mít jaksi sám možnost se rozhodnout, jestli teda souhlasí s tím cílem nebo ne, a nebude možno ho debilizovat tím, že z něj udělají ovci, aby šel někam jako ovce bečet na Václavák nebo na Letnou. Je to tak. Pane Skalický, máme po 9. hodině, já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas, bylo to jako vždycky velmi pěkné povídání. Já vám přeju, ať se vám daří ve vaší práci, ať se vám vydaří dovolená, pokud jedete. A jenom pro vás plánujeme 5. září, zatím je to předběžné, ale 5. září plánujeme setkání Svobodného rádia, příznivců a rodiny, kam jste srdečně zván, a to proto, že nám to jarní zmařil koronavir. Tak já doufám, že nám to zářijové ten koronavir nebo něco jiného nezmaří. Že nebude druhá vlna. Přesně tak. Já děkuji za pozvání, s radostí přijímám a těším se zase někde na shledanou. Já taky. Na shledanou a přeji dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem bezpečnostním expertem Janem Skalickým. A my si teď pustíme, hovořili jsme o Grétě, tak si pustíme od Tomáše Ortela Grétu a já potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrý večer. Svoje biodlaně v pěsti, řadnicí komíny tu ucpávají,
na evoluci stále nařávají. Košichy vám i rádi počmárají, ekomani jedni zatracení. Veganský kouřím trávu a jsem happy, se s vámi uplecem si troje slify. Natural koupím i v konzumním světě, ne všichni milujou se na planetě. Zastavím káru a dál půjdu pěšky, zamrznu v ledu někde u Aljašky. A až mě rozmrazí, tak budu zpívat, jak jsem se na to tady nemohl dívat. Tam dokoulíme s planetou, tam dokoulíme s planetou, když nás síly válek nesmetou, když nás síly